projekt Varovný a monitorovací protipovodňový systém města Kopřivnice v hodnotě téměř 11 milionů korun se blíží k závěru. V pátek 30. ledna se posunul do závěrečné fáze, kde byl realizátory představen digitální povodňový plán pro území obce s rozšířenou působností. Projekt zahrnuje vybudování bezdrátového rozhlasu, instalaci hladinoměrů a digitalizaci povodňového plánu pro celé správní území Kopřivnice, které tvoří 10 měst a obcí. Práce na digitálním povodňovém plánu ORP Kopřivnice, který zpracovává firma Envy Partner, začaly sběrem dat v červnu 2014. Plán obsahuje informace o území, včetně všech vodních prvků a způsoby organizace povodňové ochrany. Má dvě části. Je určen jak pro úřad, tak pro veřejnost. Má dvě části, nějakou veřejnou část, to znamená údaje, které mohou využít občané pro seznámení s aktuálním stavem v té dané lokalitě, a pak jsou tam údaje, které jsou určené pro, řekněme, pro vybrané uživatele, kteří mají přístup k těm neveřejným údajům. Tam jsou například soukromá telefonní čísla, další kontakty, které oni používají v té krizové situaci a které by běžní občané neměli jakoby získat. V pátek autoři povodňového plánu prezentovali neveřejnou část pracovníkům krizového štábu, aby ti se naučili optimálně využívat všechny možnosti systému, především v době hrozící povodně. Nejvytíženější členové povodňové komise obce s rozšířenou působností Kopřivnice mají dneska školení, kde se učí s tím digitálním plánem pracovat. Bude samozřejmě, ten plán není dogma, čili podle toho, jak se bude měnit stav, jak se bude měnit situace, bude se měnit i ten plán. A je třeba, aby to ti, kteří s tím budou pracovat, aby to uměli. Pro běžného uživatele je plán zpracován jednoduše a přehledně. Co je asi pro ně nejzajímavější, tak to je hned po tom spuštění toho digitálního povodňového plánu. První záložka vlevo nahoře a tam najdou informace o aktuálních stavech hladiny a aktuálních naměřených srážkách. Takže můžou sami sledovat úhrny srážek, případně aktuální stav hladiny na vybraných vodních tocích. Takže mohou sami vlastně na základě těchto informací se rozhodnout, jestli třeba provedou nějaká opatření, aby v případě blížící se povodně ochránili svůj majetek, svoje zdraví a podobně. V sekci historie je možno dohledat i povodňové stavy a kulminace řek z předchozích let. Povodňový plán Kopřivnice je provázán nejen se sousedními obcemi, ale i s okolními regiony. Máme to štěstí, že se nám podařilo vyjednat s Hasičským záchranným sborem Moravskoslezského kraje, že plán je umístěn na jejich integrovaném, na serveru jejich integrovaného bezpečnostního systému. To znamená, že vlastně je společně s dalšími plány obcí s rozšířenou působností, třeba Ostrava, Lučín, Krnov, Opava. O blížící se povodní budou informovat především čidla na měření výšky hladiny vodních toků. Čidla jsou umístěna ve Frenštátu pod Radhoštěm. Je to z toho důvodu, že tady vlastně na řece Lubině ve Vlčovicích už máme jedno čidlo, které patří povodí Odry, pak máme ještě kameru jednu ve Vlčovicích vlastně taky, a chtěli jsme mít i čidla tam, kde je pro nás určitý předstih, že my, když se dovíme, že ve Frenštátě hladina stoupá, tak budeme mít nějakých, nevím, možná hodinu a půl na to, abychom se připravili. Celkové náklady projektu dosáhly výše 10 milionů 110 tisíc korun, přičemž 90% bylo hrazeno z operačního programu Životního prostředí. Digitální povodňový plán je umístěn na webu města Kopřivnice.